Já tady mávám celou dobu tím desaterem. Já předpokládám, že ho všichni znáte, že už jste v loni ho získali tady nebo jinde, že jste si ho našli, že jste se na to podívali a že s tím souhlasíte, s tím, co tam je. Totiž na tom SCAF pracoval 2 roky a v zásadě je to to, na čem jsme se úplně všichni shodli. To znamená, je poměrně obtížný s něčím v tom nesouhlasit. Trošku jiná situace potom nastane, když začnete jaksi to rozpitvávat a snažíte se dospět prostě v těch jednotlivých členských organizacích k něčemu, co už je prakticky uchopitelný, protože je to, ten počátek je prostě velmi teoretický a velmi obecný. Takže my jsme se v jednotě školských informatiků pokoušeli toto udělat a snažili jsme se to propojit prostě s tím, jak vnímáme věci a jak bychom se k tomu chtěli stavět. Trošku do toho se pokouším vnést i teoretické prvky, ale prosím vás, v tom čase, který nám tady už běží a už mám skoro minutu pryč, je to zcela vyloučené. Takže já budu jenom naznačovat a mý kolegové tady k tomu dodají nějaké praktické ukázky. Jo? Já můžu navázat na spoustu toho, co tady bylo řečeno už. Tady jsme teď nakonec jsme mluvili o tom networkingu a teď jsme tam viděli ty sítě a strukturu sítě. Já jenom úplně obecně, když bychom nad tím měli uvažovat, jestli jste slyšeli někdy ty pojmy topokracie. Topokracie je takový propojení prostě, dejme tomu skupiny nebo celé komunity, v níž dochází k tomu, že to propojení není úplně dokonalé. A v té situaci k vám informace nebo zkušenosti, znalosti, to může modifikovat, nebo nabídky na nějaké produkty, k vám přicházejí přes prostředníky. Ano, tady se před chvíli mluvilo o těch elitních skupinách. Jo? To potom vznikají typicky takové elitní skupiny, přes něž prostě k vám ty informace přicházejí. Pravým opakem toho je meritokracie. Meritokracie, tam prostě je to propojení natolik dobré, řekl bych. Existuje tam daleko víc spojů a ty informace mezi lidma procházejí co nejpřímněji. A v takové společnosti elitní skupiny prostě nevznikají a je tam větší naděje na demokracii a jak my to tam nahoře nazýváme, sociálně soudržná a svobodná společnost. Jo, to je to naše desatero. To by mohlo v tomto okamžiku stačit, tady k tomu je celá teorie a výpočty a já jsem zrovna si počítal, když máme 100 000 učitelů, jo, tak by teoreticky někde odmocnil ze 100 000, je to něco 330, jo? Kdyby jsme všichni učitelé v této zemi, jak si znali aspoň 330 dalších, s kterými jsou v přímém spojení, tak by jsme byli na tom bodu zlomu. Jsou různé skupiny učitelů, já tady mám pár takových typických příkladů, kde se ty informace šířejí. Zmíním tady tu poslední, na to si prostě čas musím udělat, ta poslední to jsou Pepoušové. Pedagog postižený učitelským šílenstvím. Tady je vidíte dva z nich. Zvedněte ruku, kdo se hlásí k Pepoušům zde v sále. No, vidíte, nejsou tady sami, je jich tady víc. To je taková neformální skupina, v níž prostě ideálně probíhá taková výměna informací. Jo? A já jdu na dvojku. Má-li taková společnost být skutečně demokratická, je nezbytný naprosto, aby ty jedinci, ty společnosti měli dostatečnou úroveň informační gramotnosti. Protože jak vám chodí ty informace ze všech stran, tak je mnohem obtížnější se v nich orientovat. Tohle si nemusíme vysvětlovat. Já pouze tvrdím s naprostou jistotou, že dneska už jen v takové době, kdy součástí ty informační gramotnosti nezbytně musí být nějaké počítačové kompetence. Ano? A my dneska zrovna to zavádíme do rámcových vzdělávacích programů, aspoň doufám. A má to dvě hlavní komponenty. Taková ta tradiční, to je ta počítačová gramotnost, říkáme tomu třeba digitální dneska. Jo? A ta, co zatím všichni tak úplně jako jsme ještě si nezažili, tomu říkáme informatické myšlení. A Milan by vám tady mohl v tomto okamžiku něco o tom povědět.
Dobrý den, já řeknu pouze jednu větu tady k tomu. Pokusím se vám na takovém krátkém žákovském videu demonstrovat, jak lze přiblížit fungování počítače a přiblížit informatické myšlení i bez plně vybavené učebny Lego roboty a počítači a dalšími pomůckami. Na hodině informatiky jsme se seznamovali s algoritmizací. Jediné, co jsme k tomu potřebovali, byla tuška a papír. Naším úkolem bylo napsat v angličtině sled co nejjednodušších příkazů, pomocí kterých provedeme našeho živého robota překážkovou dráhou. Během provádění příkazů jsme sami objevovali chyby a snadno nalézali správná řešení. Mezi naše nejčastější chyby patřily nejasné pokyny při otáčení robota a špatný počet kroků. Trojka. My jsme tady téměř všichni konstruktivisté, že jo? Čili takový to mluvit o tom, že potřebujeme vnitřní motivaci k tomu, aby jsme se něco opravdu naučili, je asi úplně zbytečné. My normálně jako se snažíme nejvíc, když pracujeme s technologiemi, aby to, co teda děláme, aby to bylo i rukama a třeba řídíme si ty robůtky a teď na tom učíme to, co je hlavní složkou toho informatického myšlení, že jo? To je ta schopnost prostě naučit třeba nějakou tu hračku se pohybovat nějakým prostorem. Je to tak, že to hlavní na tom je něco skutečně dělat. A to může mít jako obrovské množství různých farem. Martine. Tak od naší dětek se často říká, že nečtou nebo neumějí psát, ale já si myslím, že občas netušíme, co vlastně dělají mimo školu. Když to jako učitelé budeme vědět, tak to možná dokážeme i využít. Já bych vám chtěl představit žačku 9. třídy Evu, která o prázdninách objela Wattpad, což je taková online komunita psavců elektronických knih a čtenářů. A v dnešní době už má napsané 3 knihy, ale já to nechám, ať to raději představí ona. Vlastně já jsem na facebookových stránkách našla jednu holku a ta vlastně tam psala svoje vlastní knížky a začala jsem si teda číst ty její knížky. A potom později jsem vlastně mě napadl nápad, že bych taky mohla začít psát knížku a začala jsem mi to líbit a začala jsem psát. A potom mi to vlastně začalo najednou mi začala lidi psát, že se jim to líbí. Tak teď se nám nějaký buffer zahltil v tom počítači a seká se nám to. Technologie, říkali jste, že jo? No. A ze začátku jsem do té knížky nedávala tolik času a třeba psala jsem kapitolu hodinu a teď jsem schopná od toho sedět 4 hodiny, aby to měla nějakou hlavu a patu. Hele, já to dopovím, to bude nejjednodušší. Má poměrně velký úspěch, už zlanařila spolužačky, které taky začínají. A tam je právě ta poslední věta, kterou jsme chtěli mermoucí slyšet, že ten úspěch prostě se nedostaví hned, že musí vytrvat a nemůžou prostě čekat, že hned od začátku jim začnou jiní lidé prostě v tom prostředí prostě jim ty jejich knížky číst. Takže chce to určité úsilí a vytrvalost. Čtyřka, jo? Prostředí, v kterém se odehrává a smysluplné podněty. My tady narážíme pořád na takový, a toho jsme si samozřejmě vědomi, té skutečnosti, že smysluplné podněty se nejlépe vytvářejí v tom skutečném prostředí, kde se všichni skutečně setkáme, jako dělají tady pánové ten networking. Je to úplně o něčem jiným. Já konstatuji, že dneska prostě i toto prostředí lze určitým způsobem, i tyto podněty prostě, lze určitým způsobem zprostředkovaně dostat k lidem i v tom online prostředí. Jo, já tady ukazuju jakousi teorii zase, ale nebudu to tady vykládat. Jenom co ten Nonaka říká, že máme dva typy prostě poznatku. Ty explicitní, které lze popsat, a tudíž v online prostředí a prostřednictvím technologií se šíří s nás. A pak je tam to tiché poznání, které samozřejmě se šíří v tom prostředí hůř. Ale
musíme se opravdu snažit i toto prostě nějakým způsobem k lidem prostřednictvím technologií dostávat. Ono to totiž jde. Tak ten další příspěvek, já bych nám chtěl ukázat, že se technologie dají využít k zaznamenávání úplně drobných dětských úspěchů. Tohle je moje kolegyně Ellen Golčeva, která učí tělocvik a baví focení. A jí napadlo, že začne do hodin tělocviku nosit fotoaparát a bude ti fotit úplně při běžných činnostích, jako je šplch nebo přeskakování kozy. A dneska často dává ten fotoaparát dětem do ruky, které třeba ten den nemůžou cvičit a fotí oni sami. A my máme takhle ve škole tady dole, vidíte velkou obrazovku, která je umístěná v jednom patře, kde se promítají během dne spousta fotek z různých akcí školy. A mezi těma fotkama je dneska spousta fotografií z běžných hodin tělesné výchovy, kdy děti sami sebe vidí, že vlastně něco dokázal, nějakou běžnou věc, třeba šplhat, skákat. Já jsem se jí ptal, jestli se jako něco projevilo u těch dětí, jako když tam ten má ten fotoaparát. Ona říkala, že se zvýšil obrovský zájem o ten tělocvik. Pětka. Učíme se od sebe navzájem. No tak tady samozřejmě jsem úplně doma, to je moje parketa oblíbená. Tady technologie jsou jednoznačné. My dneska jsme v podstatě od toho konstruktivismu, který ne všichni ještě úplně zažili, dospíváme k něčemu, čemu říkám konektivismus. Vlastně vycházíme někde z Vygotského, kde už to začíná, prostě ty sociální aspekty. Představujeme si, že vlastně veškeré poznání v důsledku toho, že jsem s někým propojen, vzniká. Jo? A když si představte tu situaci, v které jsme, samozřejmě my dneska se nepropojujeme už jenom s těma lidma, který potkáme fyzicky, i když je to nejlepší, samozřejmě, ale máme tu možnost prostě se propojovat i s těma nejlepšíma z celého světa a získávat od nich co možná nejvíce. Že jo? Jo? Takže abych se moc nezakecal, tak podíváme se do dětí a do Máchovky, co tam už v tomto smyslu dělají. Tak já bych tady chtěl představit mezinárodní aktivitu Digital Learning Day, která vlastně má dnes v České republice už pětiletou historii díky Gegu Učte s námi. Vlastně na jeden den se propojí učitelé a žáci z různých škol a učí se od sebe navzájem. Co je zajímavé, že učí hlavně ty děti, ukazují, jak ty technologie mohou využít. A těm učitelům se je ukázáno, že dneska propojit se, třídu spolu a spolupracovat a učit se od sebe navzájem velmi jednoduché. Ale já to nebudu moc představit, protože tady máme Lenku Urbanovou, která v Eduforu vám tuhle aktivitu představí mnohem více. A teď už to s námi dneska je, protože my víme, že tu s námi především jsou studenti a žáci ze škol, které s námi do toho... Já nebudu vnitřní paměť toho prezentačního počítače příliš dráždit a pozvu vás na odpoledne, kde má paní Urbanová v Eduforu vystoupení a kde bude dokonce i pár minut na to, aby jsme diskutovali na to technologické téma. Takže myslím, že to bylo Bčko. Těším se tam na setkání s váma. Here's a teacher with just a few of the students in a typical classroom. Brandon and Maria and Karen and Jimmy. Each is unique. They're at different stages and need different ways to get where they need to go. She has ideas for how to help each one. Toto je promo video firmy InBloom, která mimochodem mezi tím ji stačila zkrachovat. Ale prosím vás, to podstatné je, že ona nabízí jakýsi personalizovaný počítačový systém, než učitelé mají možnost prostě vidět přesně, co který žák dělá. Na tomto nám to ukazují. Jo? Zkuste si představit to, skutečně každý se učí jinak, no, je to do určité míry pravda, a hlavně každý prostě potřebuje trošku jiné podněty a potřebuje jít třeba i jinou cestou. My dneska tady mluvíme nejenom o individualizaci, to je, že jdou všichni stejnou cestou, jiným tempem, personalizaci, jo? Tam už každý může jinou cestou a dokonce velmi oblíbené téma inkluze. Tady si dovolím ho zmínit, protože s technologiema to vypadá úplně jinak. Představte si těch 30 žáků ve třídě a každému potřebujete vytvořit jiné podmínky. Je to velmi obtížné. Na tom přístroji samozřejmě každý může dělat něco trošku jiného, ale je velmi, velmi obtížný, aby ten učitel prostě toto zvládnul bez nějakých kompetencí. Jo? Pár vykřičníků zatím. Tak, já bych vám chtěl představit aktivitu, která už na naší škole má nějakou dlouholetou tradici, jmenuje se odpolední škola a je to doba, kdy se vlastně učitelé a asistenti staží věnovat v odpoledních hodinách dětem, které pocházejí z méně podnětného prostředí a můžou být ohroženy školním neúspěchem. A tady vidíte vlastně jednu skupinu dětí ze čtvrté třídy s jejich paní učitelkou, která technologie
v těchto hodinách právě využívá. Ona sama už od první třídy jim píše školní blog, na který umístí spoustu různých aktivit výukových, které se stýkají k těm hlavním předmětům. A děti odpoledne vlastně se může každé díky tomu přístroji věnovat tomu, čemu potřebuje. Ona většinou volí takové aktivity, které zároveň poskytují zpětnou vazbu tomu dítěti, takže ono samo vidí, co se mu povedlo, kde ještě potřebuje pracovat, a zároveň to poskytuje větší prostor i. Co se u téhle aktivity myslím, že je důležité, je to, že vlastně ukazujeme těmto dětem, které často k těm technologiím doma nemají takovýhle přístup, že se dají využít právě k jejich sebevzdělávání. Vzdělavatel je průvodcem na cestě za vzděláváním, za vzděláním. To je další, tady jsme to slyšeli už mnohokrát, o těch formálních, k těm neformálním aktivitám a dokonce informálním. Když to zjednodušně řeknu, ty neformální jsou ty aktivity, kdy se chci sám od sebe něco naučit. Ty informální jsou dokonce ty, kdy někam přijdu zcela náhodou a něco se tam naučím. Třeba i na tom hloupém Facebooku, když na to přijde. Jo? Ale jak to udělat, aby tam byly podněty pro to, aby se tam ty žáci něco učili místo toho, aby dělali to, co dělají. Já vím, že to je šílený, jako když řeknu učitelům, že i o to by se měli starat. Jo? Já vím, že toho prostě máte obrovský moc a že to prostě je nepředstavitelné pro vás. No, ale co se dá dělat? Prostě něco takového prostě nás čeká. Učitel v roli kurátora, toho zprostředkovatele všech těch informací, které přichází k žákům. Jo? No. Takže my tady máme zase z Máchovky příklad. Tak já jsem se jako učitel ve svých hodinách rozhodl, že budu dětem cíleně ukazovat, jak se můžou dál v tom online prostoru vzdělávat, a já učím děti vytvářet prezentace. To znamená vymyslet je nejdřív, pak je pomocí nějakého programu nebo nějaké aplikace vytvořit a pak je umět odprezentovat. A proto jsem nedávno doporučil web, kde můžou najít sedul.cz, kde můžou najít kurz, který se jmenuje Základy pro světa prezentací. A tady vlastně vidíte vpravo, pro vás vlevo, dva certifikáty děvčat z 8. třídy, které se rozhodly, že tím kurzem projdou. A já můžu posoudit, že opravdu, když teďka při hodinách prezentovali, a dokonce jsme jeli na prezentiádu, tak tyhle ty informace a to, co se naučili, velmi dobře zúročili. A zase je to o tom, že ty děti dneska mohou, pokud mají zájem, anebo pokud to domácí prostředí neumožní, ty technologie opravdu využít a velmi kreativně. Našli si svého učitele online a Martinovi Lánovi to nevadí, dokonce je k tomu vede, že jo? Vzdělavatel poskytuje cíenou zpětnou vazbu. Tady to můžu velmi zjednodušit, zase vidíme těch 30 žáků v té třídě a chceme-li každému poskytovat cíenou zpětnou vazbu, musíme o nich něco vědět. V tom prostředí fyzické přítomnosti samozřejmě máme zjednodušenou možnost, jak se něco dozvědět. Počítačové systémy nám budou čím dál tím víc toto usnadňovat a určité části té výuky, tam, kde třeba se postupuje instruktivně a někde se to vysloveně hodí, kde se jenom procvičují věci, tam můžeme okamžitou zpětnou vazbu získávat prostřednictvím technologií, a to jak ti žáci, tak ti učitelé mohou na to reagovat. Jo, takže my tady teď už jsme u tohoto a já bych to měl ještě nenápadně uvíct. Stíháme to, prosím. Téměř. Zpětná vazba. My jsme původně tady chtěli ukázat velmi jednoduchý responsivní systém pomocí aplikace Socrative, která jasně ukazuje, jak se dá snadno užít i jako ty přístroje žáků, takový ten BIOT. Jo? A jednak jedný, ale to je příliš triviální. My vám ukážeme něco naprosto vrcholného, co podle mě dosahuje prostě na ty nejvyšší příčky toho, co naše školy mohou dneska dělat. Milane, popiš to. Já jsem jenom zvědavý, jestli ta čísla, která teď ubývají, pak začnou zase přibývat. Jo, ještě. Já bych chtěl na začátek říct, že ta úplně první sdílená návštěva nebyla úplně první, ona byla úplně třetí. Jo? A první byla totiž od Slávka Hory v Táboře a druhá od Lenky Říhové v Poděbradech. Možná odtud je to Pepouš, ten šílený pedagog, který běhal s tím telefonem po Poděbradech a po Táboře a online nám přenášel informace do třídy. V čem možná byla ale tahle prohlídka úplně první, je v tom, že během celého toho vysílání probíhala zpětná vazba, neustálá. A byly to školy u nás ve Staňkově, v Holíšově, na Slovensku,
a ty děti spolupracovaly mezi sebou. A to vidím jako zásadní. A to bylo takým tím novým cílem. Zapojit přímo do toho vysílání děti ve třídě. Během toho vysílání jsme použili takové ty klasické online nástroje jako slovní mraky, kam si zapisovali děti slova, která je zaujala během toho vysílání. Online nástěnky, kam dále prezentovali své výsledky práce. A Google dokumenty jsme připravili takový zábavný kvíz, závěrečný, kde jsme shrnuli všechny vědomosti nebo veškeré vědomosti, které... Jo, pouštěj. Vidím nulu. Krásné dopoledne. Zdravím všechny, kdo si našli čas. No, vy se na to podíváte online samozřejmě, protože my nemáme čas, jo? A já pouze konstatuju, jestli jste pochopili tu pointu, ano. Virtuální vycházka, která zavede ty žáky někam do libovolného místa a my po nich ještě chceme, aby na to reagovali. A v cloudu dneska samozřejmě toto je možné realizovat. Takže to je smyslem toho celého. Je tady ještě paní ministryně? Není, no tak v podstatě, jak si má připomínka strategie digitálního vzdělávání, by se mi teď hodila, kdyby to ještě byla, bohužel. Ve strategii digitálního vzdělávání, kterou teď začínáme realizovat a je schválená vládou, je jako první opatření otevřené vzdělávání. Představujete si zase už tu situaci, že jsme všichni vybaveni a v tom prostředí online všichni máme prostě dostupné ty dokumenty a všechny, dokonce i aktivity, dneska moc kurzy, tadyhle to zaznělo před chvíli, to, co ty děvčata z Děčína absolvovali, byl vlastně moc kurz. Jo, čili závěrečná věta. Byl bych velmi rád, kdybyste nám pomohli a začali prostě uvažovat i o té komponentě toho našeho vzdělávacího prostředí, která se prostě nachází online. V níž si budujeme každý osobní vzdělávací prostředí, včetně těch žáků, a snažíme se ho kultivovat. Ano. A pak už samozřejmě je pravda, že jsme všichni, každý sám za sebe, zodpovědní za to, co z nás bude. Já vám děkuju za pozornost.